Sranec lidí a vítám vás u nového videa u kanálu Svatí Pokakánci. A jsem tu s speciálním hostem Lukášem. Ahoj, jsem Lukáš a nevedu se do dvojitých dveří. A dneska si tady zahrajeme hru Klep Klep. Neboli Boukanec. Už se nám to načítá, Jsem velice zvědavý. Prý tam máme být jako hlídač domu. Já jsem velice zvědavý. Máme tam hlídat dům, vynášet papky a takové. Když viděl jsem něco na Steamu, že si to stahoval. A tak se s Hulkýma to vrhneme, že Hulky? Jo. Tak, už to začíná. Už máme mráz po zádech, že jo? Tak už jsme tady. Quiet area neighborhood. Jsme asi my. Tak jdeme. Hele, to je nějaký pán, co tady dělá? Hele, pane, halo. Takže hledáme dům v téhle ulici. Ptáme se ho, jestli nám nepomůže. Jako nejsem nejlepší angličtinář, ale něco vám samozřejmě přeložím. House are you looking for? Pro Maxikův house. Maxim nás najal, aby jsme tam hlídali jeho dům. No, dostaneme nějakou výplatu samozřejmě, nějaký lovásky. Dva domy od nás, že už jako mě to nezajímá, jako nic jiného nepotřebuji vědět. Já chci svou práci, nesami máš nějaký Marko Potovský. A ještě jsem zjistil, že tohle je indická hororovka, jo, takže možná to byl nějaký trash, jako nevím. Bylo to zadarmo hra. Takže Naschledanou. Tak jdeme. A už jsme tady. Haló, je někdo doma? Někdo doma asi není. Proč nikdo není doma? Tak jdeme na zahradu. Ukáž tady? Aha, no, tak nic. Tebe prostě není žádný sprint, nějaký shift. No něco. Jako zatím ještě to v pohodě, žádný jumpscare, jsem spokojený, doufám, že to nezakřiknu. No dobrá. Květinky. Dal to do květináčů, ten klíč. Takže hledáme květináče, Lukášku. Tady. Tady. Co tady blinká, vole? Co to je? Ale prej unlocknout ty dveře. Jo? A něco jsem cinkal, to bylo nějaký divný. To byly takový ty matrasy. Jo, to byly ty dřevíčka takový. A víš, ne? Ale to jsou i ten dřevěný. No, vždycky. No, tak open up FBI. Haló? Co to? No, dobrý, hezký přivítání tady. To asi dobře. Nás to pozdraví. Skvěle tu takhle. Jo, takže kvéčkem
rozsvítím světla, nebo zhasnu světla. A jak to jako funguje? Takže máme věničko, zalitky. Ty vole, aha, takhle, natlesk. Tak to mají moderní. Co tam je, vole? Tam nejdu kam. Tak dobře. Co tady, tady, ukaž? Záchod. Sklep, vole, ne. Aha, tak garáž. Dobrý. Selek, že to bude jaká honička. No, nahoru, vole. Co tam bylo? No, prostě mi poskoumaly ty lepší tady ty. Jako méně strašidelný samozřejmě. Když by to někdo měl v baráku, prostě to já si budem spínku. No, tady to, vole. No, vole, půjď mě dovnitř. Mě dovnitř, vole. Nic, no. Nic. Dobrý. Tak, ještě tady máme kníčky. Tak otevři, vole. Otevři, vole. Otevři, vole. Co to je, vole? No, dobrý. Podařili se nám otevřít dveře. To je skvělý. Mailbox. Jdem čeknout mailbox teda. Tady bude nějaké beztaděvky pedofil, to se přijde kámo. No si tomu. Tyko, vole, mám otevřený dveře, tam někdo vběhne do toho baráku. Asi jsem měl, ne? Ukaž, co to je? Missing, please help. Ken Carson. Ken Zexon. Ken Calzex. No. Zajímavé, máme volat na číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Vypadá jak zvolený. Aha, to byl ten house sitter missing. Aha, hádejte, co jsem já, house sitter. No tak to bude bombička. No tak doufám, že nebudu ten další, co bude misovat. Teď to jde za bombičku, kámo. Co to tady za hobby? Tak, práce hotová, otevřeme dveře. Co to je, vole? Proč tam nejde vlízt, kámo? Halo? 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 Jsem tlustej jak Lukáš, nebo co? Dobrý. Hotovo, zavřeme. Grab the trash out the... Throw out the trash, tak otevřeme se. Otevři dveře, otevři dveře. Vole, otevři dveře. Vole, co to je za dětka, kámo? Co to má s očima, kámo? On spí. Nejdáme you scared the shit out of me. Já bych dal you scared the shit out of me. Ne, vole, dáme scare. Ne, vole, seru to, dám tohle, vole. Dám tohle, vole. Ne, tak ne, nedám scare the shit out of me, kámo. Jo, dám, vole.
zeptal se nás na pár otázek. Do prdele se má otázkama, nikoho nezajímá vždycky. Tady vole, mě nejde dát skip, kámo. Co to je, vole? Dobrý. You sure, what's this? Hej, vole, co to mám z myšku? Tak. No, tak díje se na tu grafiku. Nebo to je asi, že ať si to stihnu přečíst, a to tak nerychle neproklikávám. No jako na poprvé, jak jsem tam byl to typka, tak jsem to proklikal jak sviňák, ale teďka mi to nejde, asi něco důležitějšího. Hej, už mě děsíš, dětku, vypadni. Hej, vole, proč mi to nejde skip? Skip. Naschledanou. Vypadněte, šedíchu. Jasně. Cestu. Už si vezmu to. Ty treše. Vezmu si ty treše a zmátím ho. Ne, nesereme to, vememe ty treše a vyhodíme to. Nebudeme ho přece tam nějak stalkingovat, kámo. Nějaký krys. Do prdele. Tak jo, basketbal, jako LeBron James to udělám, čekaj. Takže si popelnicu. No tak vole, asi tím košem to nejde. Takže si popelnicu. No, tak pojď. No, tak to prdele. Tak ještě, no tak vole, do prdele. No, tak teďka to bude, no, dobrý. Tak to bylo Black Fortnite. Co? Co to je, vole? Vole, nám se někdo vkradl do baráku, ne, kámo? Nebo to je asi nějaký vítr fouká. Aha, jenom se nám zhaslo, já si říkal, že se nám zavřeli dveře. Dobrý. Co to je za zvuky, vole, to se nedá poslouchat, kámo. Čeknu upstairs, jo. Dobře, tak to tam čekne. Vole. Haló? Tady někdo? Co tam vole za zvuky, kámo? V tom... Hej, počkat. Ta cedulka upadla. Cedulka upadla. To je divný, že? Cedulka upadla, no. No nic, dám si říct. Tak jako, kde mám sehnat jídlo, vole? Aha. Tak nic. Tak skoro. Bum. Otevřete ty vrata. Jdem si lehnout. Aha, dobře. Automaticky zavírací. Televizu. Co to je za pořad do prdele? Ne asi, kámo. Kámo, jak mohl usnout, kámo? Co to je, vole? Prostě jako jsi se probudil. Co se děje? No. Je, no. Co to bylo, vole?
Hej, ne, já tady zůstanu v té posteli. Neboj, musíme to čeknout. Ne, vole, já tady zůstanu, kam. Co si myslíš o mě? Kam? Dej, někdo nás napadl, kam. No, já bych otevřel to okno, skákal bych hlavou dolů rovnou, šipenku hezky. Dostal bych sice menší demenci, co... No, tak ty dveře někdo otevřel. Domácí je doma. Pan domácí se vrátil z výletu. Pane Maxime, jste doma? Jste doma? Pane Maxime? Klep, klep, aha. Je tady něco? Hej, tady asi nebudu klepat, kam, jak kdybych tady zaklepal, tak by tady vjel nějaký typ. Wow. To prdele. Vole, Maxime, co tady točíš? Co tady točíš z žilí? Tak jako tady bych jako žilí jako fakt. Co to je za knížku, vole? Já to otočím, vole. Ty to otačně dip. No, 300 jumpscares Andia, vole, idea. No, super, perfektní. Proč se tady učil, jak nás jumpscare, no? Co to bylo, vole? Nějaký eerie? Čeká ti to zase. A kačenka, dobrý, žádný jumpscare. Jo, kačenky se zlekly, jo. Snad zmizel šulin už. Další kačenka. No, vole, dobrý, vole. Straj, vole, straj, vole. No, ty dveře, no, super, no, super. No, tak to je perfektní, Straj, vole, straj. Vole, jak to, že mě nezabil, kámo? Jak to, že mě nezabil? No. Já jsem si myslel, že mě třeba žežere. Jak to, že se do něj běhlo, už jsem chtěl zabít, ale tak asi zmizel. No, zatleskáme mu, no. No asi. A, tak to už je konec. I kept running until I reached nearest where investigation Typová ranová. Okay. To je jeho první Indian horror game. I hope you enjoy. No, protože to je jako první. Ještě jsem z Indie. Jako dobrá je. Má i svůj YouTube kanál a Twitter. Děkuji, Maxime. Děkujeme. Takže za mě moc krásná hra, jo, určitě doporučuju, je na Steamu zadarmo a jako dobře se mi hrála. Určitě napište do komentářů, co bychom měli vyzkoušet zadarmo, jo, a jestli dostaneme 1000 odběratelů, jo, tak si koupíme určitě nějakou speciální, dobrou, vypracovanou hororovku, jo.
Ale fakt musíme dostat 1000 odběrat. Tak a já se tady s váma už vyloučím. A to šou videjka, nashledanou.